zdravím všechny na frekvenci 1, tak teď vás nezdravím z Calgary, ale z Los Angeles. Udělala jsem si takovej malej výlet na týden a jenom jsem vám chtěla ukázat, já vím, že spousta lidí to zná, ale já jsem z toho teď jako momentálně nadšená, protože cestuju s malou sama, tak cestujeme takto. Malá má autosedačku a na autosedačce má kolečka. Takže je to takový trošku jednodušší, než mít kočárek. Obzvlášť, když třeba to dítě už má své místo v letadle. Takže takhle mi spolu cestuje. Jdi papapa, Jelinko. Jdi papapa. Ne, neudělá, je unavená. No takže teď jdu sebrat kufry a jdu na pláž. Se zase ozvu. Papa. Pa.